Papej, no papej, no ty jsi hodný, no, papej pořádně, dej si granulky, pořádně si dej granulky, no, no pořádně si dej granulky, kdo je hodný pes, kdo je hodný pes, papá, pěkně granulky, papej, no ty jsi hodný, no. Hodný je pes, papej, papej granulky, šup, Rikoušku, ty už nechceš papat.